nesnáším pondělky. Kocoure, co se s tebou stalo? Na mou čest. Musím tě doprovázet, dokud ti nezachráním život, jako jsi ho zachránil ty mě. Ke štěstí mi stačí boty. Mňau. Ty jo. Jsme vzhůru 630 hodin. Já chci spát. Jsou 4 ráno. Jsme sexy. Ale teď, mý drazí přátelé, přichází poslední kapitola a já se obávám, že náš hrdina se stane obětí hrozivé kletby. Já už to dál nesnesu. Jestli nepůjdu spát, tak budu plakat. Ztratila jsem nohu. S tebou, kotě, bych si dal říct. Mýlil jsem se v tobě. Tohle jsem chtěl slyšet. Je to zlobiváčí.